Odpoledne byl naplánován společenský program pro děti a dospělé na fotbalovém hřišti. Jak program upozorňoval, za špatného počasí se program neuskuteční. Takže sice pršelo, ale to, co bylo za špatné počasí jinde, nebylo v Drásově považováno, protože i za těchto jinde nepříznivých povětrnostních podmínek se program v Drásově uskutečnil. Byl jen trochu zúžen o dětské hry na trávníku fotbalového stadionu. U hasičského auta očividně špatné počasí nevládlo, protože hasiči byli na roztrhání, jaký byl mezi dětmi o ně zájem. Kolem páté však k lítosti mnohých dětí hasiči odjeli. Myslivci jsou akčními a tak se vybavili předem. Vstyčili se několik stanů, aby se zakryli před předpokládaným pálením slunce. Slunce tedy rozhodně nepálilo, ale očividně tedy myslivce počasí nezaskočilo. Prodávali mimo jiné gulášek, dali nám koštnout a věřte, že gulášek neměl chybu. Myslivci také vystavovali dravce a psí plemena. Malovalo se zde dětem na obličej, skákací hrady byly v plném zatížení, jako kdyby ani nepršelo. Kapela LSD měla jen zpoždění, protože měla účinkovat pod širým nebem a poté, co v termínu začátku v 15 hodin začalo drobně hustě pršet, obeslali svoje kamarády a sehnali také plátěnou střechu nad svoji hlavu a aparaturu a začali jen o hodinu později. Já vás hrozně moc vítám na dnešním odpolední prezentaci drásovských spolků v rámci oslav 777 let od založení města se Drásov. Bohužel větru, dešti ještě poručit neumíme. Proto vám můžu říct jednu větu, tu samou větu, kterou vám píši neustále ve zpravodaji v souvislosti s ovíčkami i zemními pracemi v městě si. A dnes ještě to počasí, prostě musíme to vydržet. Já děkuju všem spolkům a chtěla bych přivítat tady trubače Mysliveckého sdružení Drásov, kteří odpolední program zahájí slavnostní fanfárou. Všichni se bavte, je zima, píte, jeste a hlavně vás všichni čekáme v 8 hodin v Drásovské Sokolovně. Hezké odpoledne. Občas sice hudba chytala vazby, ale ani to nikomu nevadilo, protože za těchto podmínek se to dalo pochopit. Lidé zde však se bavili mezi sebou sami, takže zde panovala příjemná pohoda a nikomu vlastně ani nevadilo, že pršelo a že se společenský program trochu zúžil a zpozdil. Oslavy však pokračovaly ještě večer v Sokolovně. Hrála zde kapela Epicentrum Děvíčka, kde byl i tradiční koktejlový bar, čepovalo se víno z Velkých Bílovic a bylo zde také bohaté občerstvení. To však musíme sdělit již jen z odposlechu od paní starostky, protože večerní části jsme se v Sokolovně již s kamerou nezúčastnili.